nesou okropy, cajzli všecko vyčorovali, aby si mohli vykopat delšího krtka. Ty cipe. To jsou tací lumpé, že se na to nedá ani dívat. Na zboj, chlapci, na zboj. Nikam nepůjdeš, huncůte, jen dřeva naštípaj. Ten ksíndl cajzlovské je křivé, já na to hážu kakáč. Škoda mluvet. Debe se zhádal, jak je týden dlouhé. Nevyhádáš ani na slanou vodu. Bani k***. Nehažte na to kakáč. Chce to změnu. Volte číslo 16.